Jsem v zóně, musíme skončit ty pouští a oni jsou to výborou. My to připomeneme samozřejmě i divákům live streamu. V tuto chvíli vede účastní bodů a druhá cíčka na cíčku Michodilovi. Michal Michodil má pořád ještě 14. A ta cesta k tomu bude hodně zajímavá, protože polští závodníci, kteří se přihlásili,